Vážení příznivci dobré muziky, fanoušci skupiny Karel Gott Cover Band, zdraví vás Milan Fiala. Dneska mi to nedalo a když jsem jel kolem tohohle pole máků, vpředu těch červených, musel jsem se zastavit a natočit tenhle ten krátký vlog, který spíš by měl sloužit takovému zamyšlení. Jak víme, červené máky jsou symbolem pocty všem válečným veteránům. I když není 11.11. v 11 hodin, nacházíme se ke konci června roku 2021. Myslím si, že teď ty dvě minuty ticha, které budou následovat v tomhletom videu, bychom měli věnovat takovému krátkému zamyšlení nad tím, kam se ten svět vlastně ubírá, kde se nacházíme, co se bude dít, a zamyslet se možná i tak trošku nad tím, co se vlastně stále tady už několik dlouhých měsíců, ne-li let, děje, a možná se zamyslet i nad tím, kam bychom ten svět měli směřovat. Možná se vám zdá, že my jsme jenom takoví ti malí červíčci, kteří vlastně nemají žádný význam v tom, kam se ten svět ubírá, ale třeba to stojí právě za to zamyšlení. Takže přátelé, dvě minuty ticha nejenom za válečné veterány, ale i za nás, za lidstvo. Teď, dnes, 20. června v roce 2021.